Ahoj. Ahoj je námořnický pozdrav, u nás velmi rozšířený, ač moře nemáme. Kdy vznikl, to se přesně neví. Doložen je od roku 1751. Jeden z výkladů je, že to je zkratka ad honorem Jesu, jako ke slávě Krista, nebo Ježíše. Ale více pravděpodobné je, že se jedná o výraz ze slova hoj, což anglicky znamená člun, a bylo to volání z námořního koše. Já jsem si dneska na stírání vybral mince, které mají díru, a tady konkrétně, ty, co tady vidíte, tak to je z Francie a z Belgie. Tu díru mají protože námořní lodě dobývaly kolonie a používali v koloniích stejnou měnu jako v mateřské zemi, kdy ty chudí domorodci neměli kapsy, a tak, aby mohli ty drobné mince navlíkat na šňůrky. Takže dneska si na stírání Zlatých ostrovů kapitána Getzo vyberu třeba francouzský 25 cent, který je z roku 1923. Tak to zkusíme. Začnu druhou hrou, kdy mám setřít truhly, ale tady nám první truhla říká bez výhry, druhá bez výhry a třetí taktéž bez výhry. Jdeme na hlavní hru. Los je trošku větší, tak musíme takhle posunout. Výherní čísla 45, 46, 34 a 36. Uvidíme, jestli francouzský 25 přece štěstí. 40. Ne. 16. 36. Tak tady máme výhru, to si necháme až na potom. 22. 12. Myslím, že tady můžou být i souběžné výhry. 22. Nic. 27. 40. Druhá výhra. 45. 32. 19. Takže ano, souběžné výhry mohou být 28. 20. 19. 14. 29. 14. To je tady po druhý, škoda, že není tady. 26. 23. 38. 36. To už tady máme jednou, takže to je třetí výhra. No tak to jsem neočekával. 15. 15. 31. 20. a 13. Tak to vezmeme takhle po pořádku. První jsme měli 36 tady nahoře. A ta nám říká výhra 100 korun. Potom byla 45. Výhra 100 korun, tak tuším, že celková výhra bude 300, což je pořizovací cena losu. No, už jsem očekával něco lepšího. A 36 po druhé je tady. Takže 100 korun. Takže tento los nám vyhrává částku vkladu 300 korun. A u dalšího videa někdy ahoj.